Dneska tady máme zase po delší době Fish and Famous a samozřejmě nesmí chybět Venda. Čus, nevím, kde Maky. Na straně. Šla jsem trošku dál. Upřímně nevím, jakou máme kategorii, takže jsem zvědavá, jakou máme kategorii. Ty jsi to nečetla? Já jsem to nečetla, sorry. Dobře, vypadám nádherně. Tak se to... Fabulózně. Ano, fabulózně. Bože, okay. Co si po tím mám jako představit? Já sám taky nevím. A já my mám takový tady... trošku už problém na začátek. Nemůžu si změnit postavu, nejde mi to, klikám na to a nefunguje to. Okej, my jsme tady koukali jakoby na tu předešlou. Přijde mi, že jsou tady nový oblečky a koukali jsme na předešlou jakoby hru. A jako vypadá to velkoby zajímavé, jako ty holky měly strašně zajímavý outfity. No, mně se to teda moc jako nelíbilo, ale dobře. A já neříkám, že se mi to nelíbilo, teda že se mi to líbilo, ale jako že to bylo strašně zajímavý, protože nevím, co si mám dát teda. Jo, a já víš, tam mám, třeba. Víš čem, já mám problém, teď největší. Já nemůžu dělat vůbec nic, nemůžu na sebe dávat vůbec nic, já klikám na všechno možný a nefunguje to. Já teda můžu, radši jsem to vyzkoušela. Super, takže já to mám bugnutý, no. Je, dobře, tak já už mám teda oděv hotovej. Ty máš oděv hotový, já si tady změním barvu. Budu prostě trkovat. Já vypadám fabulózně tak, jak jsem se stvořil. A tak to je zase dobrý, ne? Nemáš jako s tím práce, jakože teďka jako něco dělat. To je ono. Nevím, co si dát. Kdyby nějaká, já nevím. A co podle vás přijde, jakože, já nevím. Já nevím, jako ono to je těžké jakože vymyslet nebo jako dát si něco na sebe, abyste vypadali jako dobře. Tak to musíš podle tebe. Já nevím, co bych si chtěla, ale dát. To si mám dát, lidi. Co si mám dát, já nevím. jsem trochu ztracená. Zatím nemám nic, zatím chtěla bych i nějaký vlasy a taky nic nemám. A tohle se mi nelíbí. Já jsem v řidi. Řekla bych, že teďka se mi asi nic nepovede něco vymyslet, protože je to vcelku náročné. Navíc já si vůbec nepamatuju, jaký jsou tady třeba i vlasy a tak, jakože chápám se. Že to až taky... Jo, taky takový... Budu mít fialovou... Jo, vezmem si třeba tohle, nemám barvu, vůbec se mi to k tomu nelíbí, ale to nevadí. Věřím tomu, že mi zase Venda řekne, že to nevypadá jako hezky, což jako nedívím se, já bych si to taky nevybrala. Teda upřímně jsem asi až moc tmavá dívka, takže já si jdu trošku změnit vzhled na typ svíc bílé barvy, protože tohle tmavý se mi už moc nelíbí. A zase být úplně bílá se mi taky nechce. Dobře. Nyní budeme Japonka, vole. A tady zase, tak já budu černoška. Jo, já budu černoška. To asi není moc obvyklý, ale to nevadí, já si to dám. Teďka se mi to trošku seklo, což je dost neobvyklé. Ale ještě upřímně by se mi líbilo něco... Vidíte, jak se to seká? To je divný. To se mi nikdy nestalo. Ještě bych chtěla teda něco nahoru, protože jsem taková jako až moc hola. Nebo jak to jako říct, když tam... Dobrý, dám jenom tohleto. Jsem moc hola nahoře a to se mi jako nelíbí. Kápu. To mi nelíbí, připadám se jako taková jako nahatá až úplně, takže jdu ke klukům, jestli tam nebudu jít nějakou bundičku, já vůbec nic nestíhám, nemám ani boty, takže to nevadí. Hej, kluci mají ale hezký boty. Beru, ne, nemají hezký boty, ne, nemají hezký boty, to jak se rozhodní? Já nevím, oni tady nemají něco, co bych chtěla já, proč tady nemají nějaký jako bundy, já myslela, že tady měli bundy. A tohle je zase až dobrý, necháme to být, já už na to nešahám, jo, protože se mi to nelíbí. Máš 5 sekund stejně, už to nic se mi nelíbí. Teďka se mi to fakt nelíbí. A nevím, no, jsem zvědala, vidíš, je to taky bugný vpravo? Jo, vidíme tam. Na hromadce? Teď se mi to nelíbí, víc jsme teda na stage ve školní třídě nějaký, což... Tak asi není ok. No, takže koho pak to tady máme? To je hodně podobné tomu, co bylo předtím. Takže nic moc. Mně se nejlíbí, já jsem si to všimla, já jsem si to nedala, ale jsou tam, pak se tam, až bude druhá hra, tak se tam všimněte. Tak jsou tam nějaký obličej a máte úplně jako malou pusu, ale jako botoxovou. Aha. Tohle vypadá jako zajímavě až na ty nohy. Všimli jsme si tam, že dost, nebo předtím, tak měly všechny holky, tak měly takový krásný baculky, jako ono to vypadalo hezky, jo. Ale bylo takový jako nezvyk. To vypadá fajn. Já jsem tomu 3. Já 4. Tím pádem já budu mít tak 0. Ano. Přiznám, teď se mi to taky nelíbí. Co je sakra tohle?
Ne, to je celkem takový roztomilý, než ten jiný, obličej. Kdyby neměla ty oči. Hej, kámo, jo, no. Jinit prostě. Jako pravda. A kde vzali tohle bundu? Kde ji našli? Nevím. A vede je nahatej. I look fabulous. Já si myslím, že máš velmi krásně nemakané ruce. A asi všechno. Ty emoty už nefungujou, to je hrozný. A nevím, čím dál. Mendo, fakt jsem černá. Jo? Dobrý, ale slušíte, mi se to líbí. Fakt? Jo? Jako okay. Ty fialový vlasy k tomu úplně krásně seděj. Já jo? Jsem viděl spoustu černošek, co mají fialový vlasy a vždycky mi to k ním sedlo. Jako je pravda, mě se u nich taky líbí, ale nevím, no, jako je to taky spíš asi pro mě nezvyk. Co je sakra tohle? Já to nechci urazit, ale vypadá to... Hrozně. Ne, jako vypadá to zavšímavě. Hrozně. Dobře. Já bych se představila nějakou takovou tu... Co je tohleto? To je jak nějaká holka z fitka. Já nevím. Já v tom vidím nějakou ještě namyšlenou holku. No jo, jak holka postavě. Z fitka, protože má tu obří zadek, že jo? Jo, dobře. Umím si představit, že máte nějakou pohádku, máte tam takovou tu skrobnou a tak, a pak tam máte takovou tu mašku, něco jako Brazíkovi, máte mašku, a já jsem vyhrála. Tak prostě tu Marfušu, tak něco takovýho. Tak, ty jsi třetí! Jo? Jinak, já to radši udělám jinak. Já se teď rychle odpojím, aby se mi to teda snad načetlo znova nějak normálně. Dobře. Maki. Ano. Teď budeme mít téma, že nerdi jsou cool. Takže musíš udělat tu největší nerdku ze všech nerdek na světě. A nerdku nebo nerda? Já udělám asi kluka, teda pokud mi to samozřejmě bude fungovat, jo? Ok, tak já udělám holku, jo. Nejvíc jo. Nerdskou holku, kluka. Jo. Já dělám kluka, já už to teďko tady vidím, ale konečně už mi to funguje, jo. Nevím, proč mi to předtím nešlo, ale teď už to jde. Ježišmarja, by se ta bude bundička. Líbit. Dobře. Bude se mi to líbit, okej. Okay. Já jsem si vzal na sebe nějaký boty. Bože můj, to bude blbost. Okej, okay, já zatím... Hej, tady vůbec holky nemají normální hezký kalhoty, takže ruky klukům. To fakt. Jo, tam prostě jsou všechny takový odhalující, roztrhaný, takže klučičí oblečení to chrání, takže kalhoty pořádný, pak respektive nějakou košili. A dobře. Protože jako to, co mám teďka na sobě, tak jako nevypadá špatně, jo, myslím si, jakože ten vršek, tohle se, ne, to nechci. Proč to je roztrhaný, já to nechci roztrhaný, to je hnus. Čiž na mě zatím, ale jak jsem jak nerdík. Ježiže hezký. Jo, ej, prostě, tohle si prostě nechám. Takový ty uniformně prostě upravený budu a takhle. A ještě potřebovala nějaký brejle, abych fakt vypadal jako nerd. Jdu na to, jo, ještě vlasy. Nerdka. Bude mít nějaký drdol, bych čekala. Nějaká nerdka, popřípadě culík. Dobře, tak tohle ne. Culík nebo něco takového. Svázaný vlasy, nebude mít určitě rozpuštěný. Protože já dobře. Bych asi neměla rozpuštěný. Jako kdyby byla chápu. Nerdka. Jakože musíte, jak to říct, zakrejt tu krásu, zní to divně, ale je to tak. Maki chce zakrejt krásu. Já to koukám, tady ani Maki nejsou úsměvy od kluků, co? Asi ne. To je trošku divný, ne? Asi jo. Že já tady koukám, jako tady nejsou žádný úsměvy, že bych prostě mohl ho použít i pro kluka, že jo? Teďka si nejsem jistá, ale tak trochu mi nefunguje barvení vlasů, to je trošku divný. Dobrý, no tak si dáme jiný vlasy, dáme si, ne, tohle taky ne, tohle. Proč tady nějaký culik tady na těch vlas, na těch, vidíte to taky? Dobrý, tak si jdu ještě vybrat teda jinou košili, respektive, a oni tam jsou fakt nějaký vlasy, no tak co to je, tohle, ne tohle, já nevím. Tohle, necháme tohle. Dobře, ty vlastně necháváme, kašlu na to, protože tam ty mi nejdou předělat, takže na to dlabu. Teďka nějaký výraz úplně nenamalovaný, obyčejný. Tohle je jako moc roztomilý, to se mi nelíbí. Nebo necháme takový roztomilý obličej. Dobře, necháme roztomilý obličej, rychle, kde jsou brýle? Kde jsou brýle? A nevím, tam jsou brýle. Doufám, že budou sedět. Dobře, neseděj mi, tak to jsme v řeči. Tak, jiný brýle, dobře. Mně žádný brýle nebudou sadět, no to je v řeči, Vendo. Nemaj. To je blbý. Ty žádný brýle nejsou, ne? Tady jako jsou hezký brýle, ale mě to nesedí na oči, tak na to dlapu. Mě taky ne, no. Necháme to být, nebo vybereme ještě rychle obličej, který by na to seděl, což upřímně
nějaký obyčejný. Ne, to je brečící, to ne. To je špatný. Ježiš, no, tak tohle je hnus, co? Dobrý, vracím se k tomu minulým obyčeji, což bylo, já nevím, co, který to byl? Šmaky to úplně hrotí, to je strašný. Ještě něco bych měla mít v ruce nebo něco takového, ale necháme to být. No, je to taky až moc roztomilá nerdka, taková jako roztomilá nerdka. Já nejsem nerd, já jsem spíš ten frája nerd, nebo frája ze školy, když to tak blbě řeknu. Já jsem taková ta roztomilá, nevinná, no, chápeme se. Až mě uvidíš, tak budeš říkat, že jsem horší. Já nevím, no. Jo, to je dobrá nerdka. Měli jsme nechat klasický obličej. Jako, a tohle je jo, fakt no. Taková ta nerdka, jako nerdka, že prostě byste jí, se jí nedotkli ani dvometrovou tyčí. Jo, i když kdyby jsi jí sundala ty brýle, tak by se jí dotkla hned. Já jsem roztomilá nerdka. No, až moc roztomilá, no. Ale to mám teďka ze seriálu, ne přímo takhle, ale ona byla taky strašně roztomilá. A netypli byste, že by hrála jako profesionálně hry. Takže roztomilá nerdka. Dobře, ježišma. To nemá nic s nerdovským nic společného. Tohle mi přijde jako ruská Marfuša. No ne asi, taky jsem to chtěl říct. Ještě ta hvězda, co má ve prostřed. Jo. Takže jedna hvězdička. Víc nedostane. Ukáž? Tohle mi přijde jako holka od koní. No mě ne, mě to přijde jako nějaká máma od někoho. Ne, já dávám 3, protože byla taková, měla brýle, měla takový to oblečení, takže si myslím, že dobrý. A, teď jsem já. Čuč, takový ten frajírek prostě ze školy. Takový ten nejvíc namyšlený kluk, který je ještě jo, k tomu ošklivej, ale myslí si, že je hezkej. Dostaneš 4. Zbohatlík, že... Jo, jo. Za ten úkol ti zaplatím, dělej, udělej jo, ho. Jo, zbohatlík, který absolutně je totálně tupej a myslí si o sobě, jak je strašně krásný, přitom je ošklivý, jak nevím co. A je nejvíc chtěnej kvůli prachům. Jo, ano, přesně tak, no. Já jsem se teďko vzpomněl na to ze sexu ve městě, nebo vlastně, se sexuální výchovy. Tak tam je ten týpek, já nevím, jak on se jmenuje, to je jedno teďko. Dobře. Tam taky. Čekuji, úsadě. To je dobrý, ne? Hrozný. Proč? To je hrozný, ale já bych to tady asi ukončila, protože s Fendou teďka tvoříme strašně moc hezký pár, lituju tu moji dívku. Ale dobrý, já si myslím, že takhle na závěr to bylo hodně dobrý. Prostě nejhezčí pár na škole, nazdar. Jo, asi jako jo, asi v nějakým americkým mladistvým filmu, tak asi by to tak jako fungovalo, to je pravda. Já asi ale nechám takovou, když tam ta postava byla taky dobrá, ještě nad tím popřemýšlím, uděláme si nějakou nerdku pak. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.